Pán Ježiš hovorí, ja jsem dobrý pastýř, ja jsem dveře. Kdo vejde skrze mne, bude zachráněn, bude vcházet i vycházet a nalezne pastu. On řekl ještě jednu věc, že je tady plot omezení, v kterých oblastech se to hlavně týká. Vstup do Božího království, vstup do rodiny a vstup do sboru. Bratře, sestro, pozor na to, co se v moderní době říká. Prý nějaká všeobecná církev. Bible říká o sboru. Když se podíváme dále, 10. verš, pan Ježíš říká, zloděj přichází jen, aby kradl, zabíjel a ničil. Já jsem přišel, aby měli život a měli ho v hojnosti. Pan Ježíš je pastýř a vchází dveřmi. Dále budeme číst, že zloděj leze přes plot. Položme si otázku. Zloděj přichází jen, aby kradl, zabíjel a ničil. A tady si právě i ty musíš uvědomit, bratře, sestro. Jsi v církvi, vstoupil jsi přes dveře, pak pozor na pusu, co říkáš o pastorovi a starší. Mnohokrát, když někteří, hlavně mladší bratři, horlivě se mi snažili vysvětlit, co všechno jsem provedl v životě, tak jsem řekl, jedno vím stoprocentně, že ti to neřekl Duch Svatý. Protože kdyby ti to řekl on, tak ti nedovolil si takhle vyskočit. Když jsem četl poprvé, připravoval se, tak skutečně Duch Svatý se mě velmi mocně dotkl tím, kdo vejde skrze mne, bude zachráněn. Čili on vejde. Tam se setkám s ním. Ano, já jsem se tam s ním setkal. Ano, já dnešní večer nechci hovořit o něčem, ale o někom, s kým jsem se tam setkal. To je osobnost ze všem všudy. To je osobnost, které mohu udělat radost nebo zarmoutit. Je velmi dobrý. Miluje mě. Ale dále budeme číst, že je mým pastýřem. Čili zloděj, kdo nevejde dveřma, ať ve sboru kdekoliv ho okamžitě rozeznáš. Přichází jen proto, aby kradl, zabíjel a nič. Pan Ježíš nemluví na prázdno a poslal nás, abychom mu získavali učedelníky, ne sympatizanty. Polož si otázku, jsi učedelník Ježíše Krista nebo jenom sympatizant. Pokud učedelník, tak tady to máš jasně dáno. Musíš dokázat zříct se otce, matky, své ženy a děti, svých bratrů a sester, ano, i sám sebe. Zapři sám sebe. Zapři své chutě, tužby. Přestaň se už konečně ptát, a co já z toho budu mít, ale ptej se ho, pane Ježíši, a co ty z toho budeš mít. Kdo nenese svůj kříž a nejde za mnou, nemůže být mým učedlníkem. Co to je kříž? Minulý týden v pátek jsem se cítil do špatně. Stačilo zvednout telefon a zavolat. Nepřijedu. Ale modlil jsem se a on mi řekl, Rudku, pojedeme oba. Já tě posilním, zmocním a jedeme. Čili kříž, já jsem mohl odpočívat a ležet v Lvrechtici. Ale on mi řekl, pojedeme. Jsem mu vděčný za to, že často takto rozhoduje. A říká to v množném čísle. Já chci ten kříž nést. Já chci, protože vím, že mi dal slovo, abych vám ho zvěstoval. Tak ani žádný z vás, kdo se nerozloučí se vším, co má, nemůže být mým učedlníkem. Je hodně věcí, nejen peníze, které máme. Už jsem se setkal i s názorem jednoho bratra, který měl hodně kontaktu s vůdcem jiných denominací. Řekl, bratře, nezlob se, víš, ale tam do té společnosti já tam nemohu proto, s kým se setkávám. Ano, on najednou se nemohl rozloučit s tou společností. On by se zhodil. A proto já nemám problém se setkat s kýmkoliv. Jednou, ještě když jsem chodil
na ta různá setkání, tak na jednom setkání se tam začalo hovořit o různých oblastech. A říkám, víte, bratři, já mám jednu výhodu proti vám. Já jsem nestudoval teologii, jsem obyčejný havíř. A proto mohu docela klidně tvrdit, že Bible je Boží slovo, já se tím nezhodím. A jeden z těch teologů, z těch bratří říká, ty nevíš, jak ti závidí. Za těch 50 let služby jsem jich viděl mnoho. Už něco pamatuji. Viděl jsem, kolik bylo zapálených bratří. Jeden z nich byl velmi zapálen, hořel. Pro evangelium byli ve vězení. Ale pak přišla jedna maličkost. Ten bratr v mých očích byl velikán. Jak on uměl mluvit. Pak jednoho dne přijel do sboru, viděl jsem z okna přijíždět auto, cizí, vylezl muž. Jednoho jsem znal, druhého ne. Já byl v té době takové nic, takové poslední v té radě. A když jsem stál u toho okna a díval se, kdo to přijíždí, Duch svatý mi říká, Rudku, pozor, nenech se svést. Aha, a co to bude? Pan Ewald Frank, branhamista. A když jsem viděl, kolik těch velikánů během jednoho večera dostal, tak v modlitbě s pláčem říkám, otče, jak je to možné. Tak já jsem takové malé nic, mě si mohl upozornit a oni, a otec mi říká, ano. Protože ty znovu a znovu čerpáš na mých pastvinách, kdežto oni se živí jen různou lehkou literaturu. Ano, oni četli Franka, oni četli to, díky těm knihám mocně kázali, ale najednou bezmocně padali do propasti. Stačil jeden večer s Frankem, který byl ukončen křtem a tito lidé odešli. Bylo divné, já jsem skutečně ho bral. Obratem, protože jsem byl vedoucí mládeže, netrvalo dlouho, mě navštívil s manželkou. A teď mě začal vydávat svědectví, co pro něj ten křest přinesl. A jak teprve teď a tak dále, já jsem se modlil a pak mu říkám, víš co, Karle, před léty si toto hovořil o křtu ve jménu Otce, Syna, Ducha svatého. Dneska to tež hovoříš o tom druhém. Můžeš mi sdělit, kde jsi lhal? Tenkrát nebo dnes? Ano, on uměl mluvit, ale ten pastýř mě uměl zastavit. Proto tě prosím o to, na vašním kontakt. Mě vůbec nezáleží na tom, co si o mě moderní lidé říkají. Mě záleží na tom, co si o mě myslí on. Víte, jakou mám výhodu a ty můžeš mít taky. Mnohokrát mi přišli říct lidé, bratře, já už jsem na dně. A já mu říkám, moment, kde je křesťan, když je na dně? Říkám, sehni si pod sebe, že to tam je teple. Protože křesťanovo dno je v boží ruce. Čili ty nemůžeš hlouběji padnout, jen na tu ruku. To jinak nejde, protože nikdo není schopen, žádná deprese, nic, není schopno tě vytrhnout z jeho ruky. A proto na tom pracuji hlavně, abys byl v něm zůstával. A z jeho ruky tě nikdo nevytrhne. Mnohokrát procházíme čistí souženími bojema. A já se tě teď ptám, nezařadil tě náhodou on do svého triumfálního průvodu? Nechce on před peklem a světem právě na tobě ukázat? Čili tu je napsáno, že nás jako oběť na oltář, jako vůni Bohu, ale právě to někdy pěkně bolí, ale on je pastýř, on mě vede, jemu na mě záleží a proto přijímám i to, když mě vede bolestnou cestou. On mě vede stezkou své spravedlnosti pro své jméno. Co pak se modlíme, Otče náši? Posvěd se jméno tvé, čili pro svou spravedlnost mě vede svou stezkou. Já vím, že nade mnou bdí. Ano, to jsem tam zabolí, dám si pro podruhé pozor. Ale on právě, když duš v roli šere smrti rokli, já se nemusím bát ničeho zlého, protože i tam jsem. Byl to velký boj,
prošel jsem to rokny, právě ve vězení, když jsem věděl, že dvakrát mě chtěli zlikvidovat a teď už jsem jim nemohl utéct. A ďábel se rozřekl a říká tak, a je to tvůj konec. Víš dobře, jak oni to umí sehrat. A já jsem seděl ruce před sebou, hlavu na rukou, modlil se, plakal a nebe mlč. Až jsem se přesto převěl a pak jsem najednou řekl, otče, pokud ses ty pro to rozhodl a zjevíš na tom, na mé smrti svou slávu, pak mám jen jednu prosbu. Postarej se o mou manželku a udělej všechno pro to, aby mé děti žili na věky. A jinak říkám ano. A v ten moment ta tma byla pryč, najednou bylo kolem mě velké světlo, a já jsem mohl písni začít chválit jeho. Ano, i v roli v roklí šere smrti byl se mnou. Bude i s tebou. Nikdy není řečeno, že nebudeme procházet tou rok. A takto často on mě sytí, on mi pomáhá a pomáhat bude dál. Já vím, že s ním dojdu vítězně až do cíle. Nevím, kolik dnů tady ještě budu, ale vím, že mě odvolá až tenkrát, když naplním veškeré úkoly, které pro mě má. Do té doby budu tady. Ale do té doby chci, podobně jak Pavel, Petr a další, zvěstovat tu zvěst o dobrém pastýři. O tom, který je mým pastýřem. Hospodin je můj pastýř. A touží potom, aby si ty v těchto dnech mohl říct nahlas, ano, ano, pan Ježíš je můj pastýř, já jsem jeho, vydej mu svůj život, odlož to břímě, nenes ho, to tě zničí. Jednou přišel za mnou bratr, který v době totality hodně zpracoval s nepřáteli, s STB a podobně. No a tak jsme, já jsem totiž něco naznačil, jemu se to doneslo, a on se chtěl začít přede mnou bránit. A já mu teď bod za bodem vysvětlil, co všechno o něm vím. A na závěr mu říkám, bratře, všechno to vím, ale všechno jsem ti odpustil. Takže je zbytečné, abychom se o tom bavili. A on najednou zůstal. Takže ty to víš? A ty jsi mi to odpustil? Já říkám, ano. V moci a jménu mého pána. Mezi mnou a tebou nic není. Jeho to srazilo. On najednou všechny zbraně, které měl, mu padly. Ty jsi mi to odpustil? Ano. Naučme se to. V jeho jméně odpouštět, upokořit se a jít za ní. Ano, s tím pastýřem se setkáš, ale vejdi přes dveře, nelez přes plot. Přes plot leze jenom zloděj, vrah a ničí.